Jak to dopadlo? Vaše předpoklady byly správné. Leška si vsadil na sextu. Mezi lidi, kteří mají cinknout ty zápasy, se dostal náš člověk. A co peníze? Peníze se rozhodli sehnat přesně tak, jak jsme chtěli. Dobře, a Carlos? Ukradli jim tu kasičku, ale pak zmizel. Jak zmizel? Naše zdroje se neshodují na tom, kam utekl. Jedni říkají, že je na Kanárech, druzí, že je na Bora Bora, jiní zase, že je v Brně. No, to nevadí, udělal to, co jsme potřebovali. Řekněte Ikarovi, ať zjistí, kam zmizel. Pro tuhle část plánu ho nepotřebujeme. A jinak je samozřejmě potřeba, aby ta banda trotlů neuspěla. To bude, doufám, postaráno. Ano, šéfe, vše je připraveno. No, tak se mi to líbí. Menší než 100% jiný rok nebude. Se mě jako ptáte, nebo to konstatujete? Asi spíš konstatuju. Sázky taky uzavíráte? To jako, že byste si vsadil, když nemáte peníze. No. Tak je to zítra. Ten kurz na sexto je fakt dobrý. Sexta? Ta nikdy nevyhraje. Nějaký blb si na ně vsadil Mailand. To mě zajímalo, co to bylo za magora. Ale takový malej, starý, šedivý vlasy. Už nějaký vousáč, ne? Jste nějaký zvědavej. No tak jsem si vás na něco normálně zeptal. No já myslím, že je čas, abyste odešel. Nebudu vás zdržovat, ale tak prosím vás, že se nic nestalo, ne? Člověk se může zeptat, mě to zajímalo, tak... Vypadněte. Nazdar, co chceš? Cože? Tak mu řekně, to nedělá. Ne. Mě nezajímá, jestli má vypnutý mobil, jo? Prostě mu třeba napiš SMSku. Ne prostě. Je to tvoje zodpovědnost, jo? Aby tam nebyl v té televizi. Jestli tam bude, tak jsme nahraný. No prostě nějak to zařiď, nebo jsi selhal. Jo? Za 2 hodiny se sejdeme tam jako vždycky. Nazdar. Tento díl naší soutěžní hry stále ještě nekončí. Líbí se vám severní Afrika? To znamená, že jste tam byl? Pardon? To už je soutěžní otázka? No, já jsem v Africe nikdy nebyl. A je to tam pěkné, já jsem slyšel právě od lidí. No asi ano. Pardon, my už vysíláme? Do Chomutova jezdí vám občas rád minigolf na Kamencové jezero, tam nahoru. Chodíte tam někdy? Ne, já úplně nerozumím tomu, kam tímhle míříte. Atletiku jste dělal a teď děláte lyžování, plavání, horolezectví. Nemohl jste si, pane Čech, nějak poplést ty informace? To totiž vůbec nesedí, já jsem nikdy atletiku dělat nemohl. Na to mám moc řídký kosti. Moje řeč, tak je to správné. Zájmy, vedete dramatický kroužek, takže jsme vlastně kolegové, tak trošku, maličko. Já jsem nikdy žádný kroužek nevedl. Já pracuji jako, no jako mafián. Takže pro vás už jen peníze. Kdybyste dostal 10 milionů, tak vám to přijde jako normální. To bohužel ne. Od té doby, co mě zavrhla rodina, jsem na tom s penězí pídně. V nejhorších časech jsem musel přespávat i pod mostem. To je hezký, takže jste tam někdy zůstal několik dní, takhle jste se... No, mně to tak vtipné nepřipadá. Nemáte rád bezohlednost a výhru byste dal na splacení dluhu mamince. Dovolte? Moje maminka umřela už před 10 lety. Co bych jí asi tak vracel? Bezohlednost. Měl bych vám něco říct k pravidlům, chcete něco říct, nebo... No tak já tu soutěž moc nesleduju, tak povídejte. Jasně, samozřejmě, 15 otázek, 2 záchytné body, 3 nápovědy, to víte. A hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud jste definitivně neoznačil odpověď u následující otázky. A počkat, jak je to s těmi záchytnými body? Takže všechno víme, můžeme se pustit do první otázky a to je jako vždycky za 1000 korun. Kolik dní měl rok 2000? Za A 2, za B 3, za C 4, za D protozoologie. Cože? Jaká protozoologie? To vůbec nedává smysl tohleto. No já zkusím třeba za B 3. Označme si Cčko. Si děláte prdel, ne? Správná odpověď je D. Cože?
Já jsem zvolil něco úplně jiného, to je úplně proti pravidlům. Nebudu vás tady zdržovat dlouho. Mějte se krásně, škoda, mrzí mě to, nedá se nic dělat. Naschledanou. Naschledanou. Tak aspoň jsem něco zkusil. Co to meleš? Vůbec nic si nevyhrál, až se náš neohrozil. Nechápu, jak jsem měl takový dovolit, jak ty Zov to mohl podporovat. Ty za celou dobu taky nic neudělal, takže zavřekla. Já, že jsi mi za celou dobu neudělal? Neudělal. Drž hubu. Já se ten rozdíl od vás celou dobu něco snažím. Mimo jiným jsem přišel docela k tomu, co se tady děje. Nemáme peníze, to se tady děje. Všechno ostatní je úplně ukradený. A co kdybychom použili nějaký falešný peníze? Jaký falešný peníze? Teď já mám dělat takovou nějakou sbírku Monopoly, dostihy a sásky, jak tohle. Tak to je úplně na hovno. Docela dobrý nápad. Ne. Tohle dělat nebudeme, jo? Je to blbost, nebudeme na chuť s falešnýma penězma. Tohle prostě nejde. Ne. Nebudeme to dělat. Ne. Ještě těchto 250 000? No, to už je pěkný obnos. To budou zítra koukat. Proč nás to nenapadlo dřív? Protože to nejsou skuteční peníze. Ty taky zrušíš všechnu srandu. Hele, já jdu. Jo, tohle nemá smysl. Sejdeme se zítra, já jdu se co zajdě. Možná přijdu trochu pozdě. Já nevím, co chceš podat zjišťovat, ale myslím si, že na tebe budeme zase čekat. Tak nečekejte. Jo, já už taky půjdu. Nezapomeň si zítra vzít něco nenápadného, ať nás nepoznají. Yeah.
prosím tě zeptat, čemu si na větě obleč se nenápadně rozuměl? Drž zobák a podívej se radši na sebe, buzerante. To je můj sportovní outfit. To víš, jo. Hele, jdi na hřiště, já se s nima jdu domluvit do šaten. A nepotřebuješ ty prachy na to? Nepotřebuju, já se s nima umím domluvit. OK. Instrukce jsem přijal klasickým způsobem. Bílý papír v bílé obálce, žádný text. Věděl jsem, co musím udělat. Přesto vše má své meze, já nikdy nebudu pěšákem v cizí hře. Ostatně se brzy ukáže, že mé schopnosti mě dělají naopak tím nejlepším hráčem. Co to za keci?
Zdrav, příteli. Travičko, vy tady máte outfit, hrajete taky? No, dá se taky tak říct, ale nechcete si přivydělat? No to záleží na tom, co máte v tom kufříku. O, já vám to hned ukážu. To máte teda pěkný, a co za to chcete? No, musíte nechat sextu vyhrát. Joha, tak to nepůjde, to nejde. Jo, a proč? No víte, proti sexy už jsme párkrát zkoušeli prohrát, ale to je prostě nemožný. Ale třeba za pět barničků by to šlo, ne, jsme dělali tak, jak jsou hezký. To hleda, že byste mi je dal rovnou. Tak jo, platí. Ty vole, klidu, klidu! Nazdar, haramte, pořád vážný lejsik. Jestli ho chceš zpátky, budete muset prohrát proti sextě. Ale proti sextě nejde prohrát. Cože? Jdu, prohrajeme, hlavně mě už nechte. Tak se mi to líbí. Jsem nečekal, že tady potkám. Mohl bys mi říct, co tu děláš? Tohle je Karlosův byt. No to se mi se můžu ptát tebe. Máš tady co dělat? Já tady vyšetřuju. Jasně. A to jak jsi sral na tom hajzlu? To byla taky součást vyšetřování. Ty si asi neuvědomuješ, jak je tohle vážná situace. Karlos utekl s penězma a pan Bleška si myslí, že máme ve svých řadách zrádce. Mohl bys to být docela dobře i ty? Taky jsem mohl zabloudit. Nic hloupějšího si vymyslet nemohl? No dobře. Popravdě mě napadlo nic chytřejšího. Je to trochu nahodno. No, ne až tolik, nemyslím si, že bys s Karlosem spolupracoval. Ale řekl bych, že jsi jenom tak čmuchal okolo, ale tohle ti v našem biznise může stát život. Ale jako nechci toho, prostě prásneš mě nebo ne? Bleška je trochu paranoidní. Carlos jednal nejspíš na vlastní pěst, ale musíme ho o tom přesvědčit. My jo. Mohl bys mi trochu pomoct? Asi bych mohl. No. Tohle je Carlosův deník. Rozšifruj ho. No, tak to doufám, že ty dva mistři mají stejný štěstí jako já. Dobrý den, pánové, co přejete? Máte dobrý úspory na důchod? Ale pánové, moje reputace jako kočího v žádným případě, nic takového, ne, to by nešlo, ne, fakt to by nešlo. Jasně to šlo, podívejte se. No, tak dalo by se o tom uvažovat. Ať sexta vyhraje. Sexta? Co snad myslíte? No ale, tak, dobrá. Tohle bez klíčové slovo nevyřeším. Bílá obálka. Cože? No, to klíčový slovo. Bílá obálka, jo? Mhm. Jako proč? Já nevím, jak mě to napadlo. Jasně. No i kdyby to byla ta tvoje bílá obálka, tak to bude trvat hodiny, než to vyuštím. No a co teda chceš dělat? Nevím, mohli bychom třeba prohledat. Co za chytrý. No ty nic hledat nebudeš, ale jestli si to chceš lušit, tak si to lušti doma. Ale dveře jsou tamhle. Dobře, no. Tak nazdar. No, vypadni. Drahý příteli, vzhledem k našim společným plánům se teď delší dobu nesetkáme. Ovšem věz, že naše vzájemná důvěra neoblomná a vše dopadne tak, jak má. Dluhy se musí splácet, ale jen do určité míry. Nechť je tato fotografie pozitivní vzpomínkou na naše věčné přátelství. Carlo, Federico, Greco, Americo, Marco Polo, Corleone. A je to pořešený. Už se těším, tohle to dobře dopadne. No, nebyl bych si tím tak jistý. Ale prosím tě, má je to všechno pořešený. Jen ten Federico se to nějak vykašlal. Ticho, už to začíná.
prdeli. Budeme muset zavolat Bleškovi. Tak mu zavolej. To nejde, víš. Já mám starost s kamarádem, ale já musím jít. Je mi to úplně jasný. Neboj, já to pošéfím. No, dobrý den, pane. Tady můj kolega Emilio by vám chtěl něco říct. Dobrý den, oni prohráli, pane, Sexta prohrála. Prohrála, jo? No to jste mě teda nepotěšili. To si budeme muset ještě vyřídit. Za to někdo zaplatí!